Čau lidičky, já vás zdravím na kanálu HK Rider. Jsme tady opět u Strandy. Přátelé, skladiště máme hotové, no ne úplně, ale tak jako jak jsme asi potřebovali hlavně. Takže já vás vítám u dalšího dílu, jasně já jsem tu metr. Takže lidičky, pojďme na to, ať tady nelilkujem, nerostou nám špičky. Což je zahrádka, máme tady žrádla, no paráda. Takže zalijem. Asi to rovnou sklidíme. Já mám docela chuť si dneska nalovit nějaký žraločí maso z našeho ostrova. Takhle jsem se hladovej po ránu tady na ostrově probudil. Tak pojďme se podívat. Dolijem. Paráda. Hej, tady máme taky ještě něco. Tak žrálílko nějaký máme. To asi hnedka s bajznem. Je to dobrý. Kladivko. Pojďme se, přátelé, podívat, jak jsem to tam udělal. Co jsem to tady chtěl teďka ukázat vám, jak funguje tak nějak jako sklad. Jo? Takže já stejně naberu teďka co nejvíc šutru. Udělám se trošku pořádek, protože tady bude ještě pracovní linka, stoleček, přibude nám tady trošku víc odpadníků. Takže dneska se bude zase stavět, budovat a určitě lovit. Potřebuji nějaký maso. Stavět zázemí v tomhle díle a v dalším díle plánu vyjet na ty zrůdy na moři. Takže to je všechno, nic neuneseme. Tak ho vezmeme takhle jakože silou vůle. Dobrý, drží. Ty vole. Tři věci najednou. Umíš otevřít dveře při držení skály, kámo? Neumíš. Jo, ale mám zase lidičky jednu dobrou zprávu. Funguje nám tady ten výtah. Já teda nevím, jestli tam výjdu s šutrem, jo, ale... Kde tady uděláme skladiště? Jak vlastně se pochlubím, jak nám to tady trošku přibylo. Jak vidíte, už tam jsou i nějaký doors, takže nějaký dveře nám přibyly. To do skladiště asi trošku upravím potom. To bude trošku jinak, aby jsme tady měli více prostoru. Tady už skladujeme nějaký styky, tady máme driftfůry, tady máme nějaký dřeva a plachty, tady budou šutry třeba, fajn, tady budou šutry a tady máme cihly už nějaký nahozený, takže můžeme pokračovat další stavbě. Je to docela praktické a to možná doporučuji a tady asi budeme mít ještě možná, já to už jsme všechno vyzbírali, doufám, dobrý, asi jo. Tak já to tady vyhodím a ještě vám ukážu jeden takový pěkný triček, ten vám vlastně můžu ukázat teďka, tak přátelé. Dívejte, funguje tady takový jednoduchý vejtah, když se takhle přiskřípnete, tak vás to prostě hodí nahoru, wow, super glitch, takže jako není potřeba schodiště zatím, ale bude potřeba, takže vlastně my to schodiště pak můžeme dát úplně do kše. A je to, máme tady vejtah, glitchovaný vejtah, tak, takže takhle se, přátelé, tady na ostrově uklízí. Ježišmá, to trošku, už to je snad dobrý. Tady musel upravit, já si je trošku klávesnice, ale to k tomu patří, že co? Tak my vlastně můžeme udělat už i ten motorový člun, ale to bych si možná udělal nějakou rychlejší, nebo že bychom to přindali na tu naši velkou mrchu. Dáme to na tu velkou mrchu vlastně. Děláme to na tu naši velkou mrchu, že bychom to udělali rovnou. Si můžem to tam doníst cestou. Tak, motor. Oh, laso, duct tape. Fuel, my nemáme ještě fuel tank, sakra, nebo jsme ho tady nikde nechali. Takže my ještě nepostavíme rychle, tak motor. Máme tady fuel tank? Máme. No a izolepa ta byla někde tady, jestli si dobře pamatuju. Lano, do prčic. Lano. Jak se to jeden styk, no tak to mě ještě pondej. Hele, naštěstí jsme tady ještě nějaký nechali. No a teď už to snad výborně. Teď už nám to dalo. Co bysme čekali, na to nejde. Zkouška, stála to za to.
Dále ho máme nádheru. No ale to víš, že my to chceme přesně obrácet někam, takže že by... Kvěčko? Jo, takhle. Ale jak pod náma plave mrcha. Tak, takže to bychom měli. Ukaž, jak se s tím bude teďka krásně jezdit. No nádhera, no, jezdí to jak zběsili, jak bejk teďka, vole, teda. Jo, ale určitě to líp zatáčí. To asi tady necháme, hele, jdeme asi na žralky rovnou. Jdeme, než oni si najdou mě, pojďme, pojďme, půl. Tyhle, podívej, kde až je, jak jsem mu odstrčil největší sval na teď jsem, ty bláho. Takže ty se dneska drží. Co to tady máme? Určitě můžeme odníst, co jsme tady si naházeli, tak se to vezmeme. Tady necháme bordílek. Ještě něco, co to bylo? A tady máme. Vždycky se všechno najde a tady už jsme nic nenechali. Jsem koukal, že tam levitovali někde nějaký věci, protože ono se tady špatně respawnilo, už tam nejsou. Nebudeme tvořit nějaké mysterious mýty. I ten shooter taky asi můžeme vzít ještě na cestu, že jo? Ty žraloci, hele, to si s nimi prostě jdeme poradit, jdeme do toho kruhového běhu. Vezme prostě veškerý možný lovítka a budeme to po nich házet. Tak. Ukážeme si rychle, jak to funguje. Já tady asi budu haslit ty sklady, tohle bylo málo, budeme tady haslit ty sklady asi za videem. Spolu. Tak, no, dobrý, vyšlo to, spolu si tady budeme užívat. Hele, ono to tam nespadlo, mrcha. Tady. Tak, to bychom měli vyházeno, tohle to si hodíme zatím semka. Máme 6 kladiv, což je taky pozitivní. Hele, nůž ten si vezmeme sebou, pití, nějaký jídlo si necháme, světlo si taky necháme, to bude stačit, tak jdem. Tak a teďka najít ty naše nástroje. A my tady máme fazole, jsme si dovezli k jídlu, no tak vlastně my jsme tady trpěli hlady. Tak takovou rezervu, zatím jsme ještě nemuseli otevírat. Hele, to zkusíme, kolik to bude, jak to bude. Když máme ten uštěp. Šípy, teda poštěp, luk, bože, taky vezmem. Jistě, toto nejvíc, nemůžu. Tak. Takže pěkně si je, přátelé, pozbírám. A jdeme na lov, jdeme na lov, jdeme pro maso. Si tady zároveň ještě uděláme nějaký pěkný stůl a přiděláme si tady ještě na vodu, aby se mohli hrtlit vodu. A co tenhle bordel? Jo, ještě tady mám nějaký ty oštěpy, ten určitě jaký dojím můžeme vyndat. Tak jsme fakt plný. Ten už potřebujeme, tohle by se mohli dát pryč, no. Ani se toho dva silnější. Tak. Tak jo, jdeme na ně. Jdeme na ně! Wow. A že bychom si tam vzali ještě nějaký ošetřovátka, to si když tak doběhneme. Jsme hrdinové, tam tadada. A my to zkusíme, přátelé, nejdřív tak trošku nějak jako jednodušeji. Jo, my tam nemáme ten člun, jsme si ho tamhle vyvezli. A! Hajzle! Čubako, ty nejezdí tady pod tím, sakra, já tě trefím. Vedle. A na. Hele, ten bude první.
ten se nechá, to vypadá. Zkusíme teda, přátelé, to na něm trošku něčím jiným rozjet, rozjeme to na něm. Oho, se nám tam rozmnožili, vyplaval nám tam. Proč si to blázne nechce jít do ruky, jako to máš plný ruce, asi jo. Tak ho tady pořádně podrobím na hrudníku, na zádech, tam je tebe taky, kámo. Joj, tady se jich nás rozmnožilo, tak to vypadá, že už nevím, v kterým je nejvíc oštěpů. Teda nábojů, když to řeknu takhle. A zatím na pohodu, zatím je fajn, že takhle tady krásně kroužej. Tyjo, ale jako vydržej to, habaděj, borci. Lovíme rybičky, se to bude jmenovat, že by. Bože, došli. Tak to není dobrý, tak si tady odložíme, tady se docela dobře střílí. Jdeme na ně dál. Na! Jo, do ocasu, hele. Tyjo, a teď nevím, jestli jsem strefil tohohle, ale vypadá, že má taky v ocasu. Je, to je úplně vedle. Přátelé, já jsou levý. Hele, hele, to máme. Máme žraloka. Potřeba hlavně náboje. Oh, beru. Ne, to nedělej. Ty jo, člověče, tohle to ještě není tak jako. Na. Došly tyhle mrchy. Jdeme pro ně. Tady jdeme pro něj. Ty jo. Mážo. Jo, to bude nábojů. Paráda. Tak, masíčko máme. Můžeme jít do dalšího lovu. Yeah! Vedle. Tak to bylo nemilé. Tam bude asi dost oštěpů v tom koutě. Jo, další, tak fajn. Na. Hele, ty oštěpy jako vypadá, že dávají nejvíc, takže asi budeme brát na obludu tam. Tak co, vystřílíme tady prostě všechny náboje do nich. Vylovíme tam tu poslední mršinu. A poslední. Tak, ještě můžeme de facto využít tohle. Takže někde zahlédnem. A paráda, ale tohle taky docela dává. Jdeme si tam pro mrtvolky s nábojema. Tak doufám, že jo, jo, no, za sebou, super. Takže zase oškubeme k slepici, slepici tam, tadadada, ale dneska to není nějaký moc jako stresující, koukám, že dneska na to jdeme úplně s přehledem a klidem. Jsme strandy profíci. Tak, vybráno, ještě ne, tady ještě koukám, okay, aha, tady máme. Tak jo. Tak se tam ještě s ním půjdem pohrát teda. Vals tam ještě nějaký. Ale. Wow, ale. Ty mrcho jedna. Tak to je. Pojď ale vyskákej to kam. Wow, ale jo, dobrý, jsme venku. A jdeme asi. Asi si jdeme rychle ošetřit, vezmeme tam jednu mrtvolku. Zkusíme ji takhle táhnout. Aha, dobrý, on nemůže táhnout, když má pistoli, kterou zaměřuje. Teď se nám ještě něco válí, koukám. Tak teďka ho táhneme určitě. Takže si ho tam odtáhneme. V noci, že bychom šli udolovit tu mrtvolku, já si myslím, že to asi jedno. Tak a teďka ještě vlastně můžeme, přátelé, glitchovat se žralokem. Paráda, to jsem moc rád. Tak máme tady mršinku. Uvas.
Tak, jak to vypadá? Takže tady to vypadá dobrý, ale musíme se trošku občerstvit. Obžerství dáme. Tak, ruštička. A ještě vodička. Tady to asi vypijem. Dobrý, tak to možná vylijem tady. Budeme radši udržovat ve vláze a my budeme díky tomu foáze. Takže aby to bylo fresh a svěží a my běželi strašně stěží. Proč stěží? Dobře, stěží. Pobíjeme jak potrefená slepice v kolik hodin? 17 hodin 36, takže dneska už to doklepeme tady. Asi přes noc se navrhneme nějaký stavby, když jsme u toho. Hele, já to tam zkusím, kámo. Já to tam zkusím. Ještě osvětlenek. Takže levitace tady stále, jak vidíte, je možná. A mně se to moc nevyplatilo, protože jsem si asi zlámal nohu. Takže zase odzbrojíme. Odzbrojíme, jo. My jsme ho vyzbrojili, jo. Hele, ani jsem se počítal, ale nebudem to počítat co, kolik. Prostě vezmeme na něj ty šípy a všechno, co máme na ty obrudy. Ob další díl, takže to tam taky otáhneme. Super. No a já si teďka přesně nepamatuju, jak ten glitchí byl, jestli to byly, uvidíme, jestli to byly tři kůže, ale rozsvítíme si k tomu tady jako tak, jestli to byly tři kůže. To probíhalo. Jdeme se na to podívat, přátelé. Já myslím, že tři kůže a dvě masa. A musíme tam to jednu vlastně nechat, takže to byla jedna kůže. Ta druhá kůže. Žraločí kůže, uděláme si tady kabelky. Další, takže tři kůže. A zase jsem měl dvě masa, že tam budou. Nechci kecat, možná tři. No vezmeme, uvidíme. Hele, tak jednoho, když tak... Máme tady hodně žraloků. Dva. Takže zmizí, nezmizí. A to znamená, že tam jsou tři. Takže tenhle žralok je vykuchaný. Dáme si ho takhle stranou. Jdeme rovnou udělat i dalšího. Takže zase třikrát a dvakrát. Jo? Musí nám tam zůstat jedno maso. Jsou tam tři kůže a tři masa. Musí nám tam zůstat hlavně jedno maso. Tím pádem, my až se budeme potom vracet zpátky z našeho třeba jakýhokoliv ostrova výpravy, tak se nám tady zase zpátky respavne. De facto já říct celý žralok. Takže ale musíme z toho nechat aspoň jeden díl. Takhle to fungovalo předtím. Uvidíme, jestli to opravili. Tak, jedno maso a dvě masa. Takže tenhle je taky kuchnutý. Kuchneme si ještě posledního, když už jsme ho tam trefili. Poctivě dáme maso a budeme asi chrápat, předpokládám, že tím pádem máme zásobu jak masa, máme vlastně i plechovky, máme, a už nemáme místo v inventáři. Takže tady si házíme takhle tu, no vidíte, my si budeme muset hlavně teďka postavit pár věcí, aby jsme tady měli zázemí. Tak co z toho teďka vypadne, protože já jsem teďka zapomněl, nepočítal jsem to. Takže ještě látka dobrý, takže teďka dvě masa. Doufám, nebo ještě bude jedna. Kůže a maso. A maso. Tak, pecka, hoši, vy jste vykuchaný. To by bylo. Teďka budeme potřebovat zapalovač, kde pak ho mám, tady ho mám. No tak. Zapálíme.
klikáme myšku. Máme, máme. Nádhera. Tak, masíčko hnedka dáme tady. Grillovat. Páni, to je dobrý slope steaků, teda. To je dobrý slope steaků toto. A doufám, že se nám to udělá, že tady to radši vezmeme a trošku posuneme. Doufám, že to teďka nespadne všechno. Dobrý, jenom jedno jsme vyváleli. Oh, bože, levota. No, strašná levota, pojď. No, ty vole. Vlastně spadneš, to je úplně jasný. No do prdele. Přátelé, pardon za to, jestli jsem sprostý, ale jako víte co, znáte to, vidíte to, uděláme to jednoduše, postavíme sloupek. Prostě nenecháme tady tyhle pěkný masa přece. Hej, hop, tak. A uděláme to fakt nějak šikovně, jo. Prostě naházíme na sebe do sloupce. Tak. A dělejte se, a nikdo vás obracet nebude, tak to prostě takhle funguje. Tohle je prostě super svět. Tak, napijeme hnedka. Hele, ale možná bychom si mohli loupnout nějaký, ale ne, nebudeme žrát vitamíny, prdíme na vitamíny. Všechno bude plné, to vypadá, není to plný úplně všechno. Tak. Všechno pokupě. Jdem si skrupnout a sejfnout to, přátelé. Hejde, hejde. O, už nebudeme zívat. Zvuk jsme slyšeli. Maso máme hotový. Doufám, že nám nezhasl oheň. No ne, zhasl nám. To je nemilé. Hele, my tam budeme muset přiložit. Asi úplně jedno, co tam přiložíme, protože všeho máme hodně. Tak, a jestli uděláme prostor. 3, 4. Aha. Tak, 1, 3, 4. A tady si dáme zbytek takhle. Poslední. Parádní. A kde to mám? No tak, kde pak je to hnusný škrtátko? Dáme si je vyhodit, teď nám díl prostě vydržej, jo, bude přijatelnější, já myslím, že to bude stejně dávat pořád, dřív to dávalo 3 značky vlastně hladovění. Můžeme se podívat asi rovnou, jak jsme na tom, máme jenom jeden, zatím nebudeme jíst, ale hodíme je tady vyhodit, aby se nám tady neskazili. Jo, jestli se tam takovýhle kopec stejků bude vejít. No hnedka bych si dal, lidi. Ježiš, ty vypadají krásně. No, to je nádhera. Tak, pojď mě ho tam. Tak je to, to se dělá. Je to. Jdeme dolovit asi ten zbytek tam. Stejně nás tady budou trvat. Já jsem si nevzal tady. Tohle ne, je tady ještě něco útočného. A, tady něco bylo. Výborně. Jo, a to není jenom jeden, super. Že tady možná byl ten jednoduchý úplně někde, ne? Mačety, budeme po nich házet mačety. Hele, co když po nich budeme házet šutry třeba? To asi nic, co? Tak, tady to vypadá všechno, že to je OK. Ob jeden den to neroste, teda jsme zjistili. Aloha, kde seš? Bych tě nelákal na sebe. Jsme v půlce. Half-life máme.
Half-Life. Ale tamhle. Co tam bylo? Jo. Takže bychom si vylezli tam na ten ostrůvek, bude to z něj líp vidět. No, jdem. Wow. Doufám, že jsem ho stihnul střelit za to, jak na mě byl. Takhle se na mě otevírat dobu nikdo nebude, hoši. To jako v žádném případě. Jo, on jezdí furt s otevřenou tlamou, vidíte to. Pojď, kde seš? Kyslíku mám na rozdávání. Nic ne, dělej. Dej hej. Tak teď jsem ho určitě trefil. Ošpendlikoval. Pojďme se podívat sem, tady by měly být nějaký ty oštěpy. Ale je divný, že to na nás nějak jako neútočí, ne? Mám to jako nepřijde divný, že to je takový klidný. Přijde, že to je fakt nějaký klidný, ale to určitě zařekne, tak mě, teďka mě zakousne, ne? A nadechni se pořádně, ale... Tak, máme všechny, to vypadá. Máme všechny, já tady zkontroluji, že jsem tady nezahodil ještě nějaký, ještě nevypadá to. A tady, tady je ryba, ne, bože, kurňa drá, tady je další ryba. A to je ještě plný ryb ke všemu. Dělej, dejchej, kámo, dejchej. Wow. No, když jsme pěkně, měli bychom si jít pro antibiotika, přátel. Ale tady je lampa. A tady je hodně lamp, to je jako zavodně, no tady paráda, děkuju. A rychle nahoru, pojď, to stihneš, kam. Ti věřím. Ale se nám tam někdo asi přibyl, přátelé. Někoho se... Dosypíš! Ach, můj bože, a on nás normálně setnul a já jsem byl potrávený a taky o lidičky, takže takhle nějak nám dopadlo naše lovení, máme to 22. den přeživší, dokud jsem vlastně neumřel, takže to je jako úspěch. Takže v dalším díle tenhle ostrov prostě dolovíme, vrátíme tu vodu, kterou jsme teďka načli, jak vidíte, zásoby máme pěkný, máme jídlo, máme všechno, takže koupíme se spolu, odkud budeme pokračovat a odkud byl ten safe a lidičky. Já vám moc děkuju prostě za to, jak jste se mnou, za to lajkování, za ty komentáře a za ty odběry, takže pojďte se mnou do další epizody, já se na vás těším a mějte se krásně, čau!